Její perky Discordance, pokud jsou survíci na generátoru ve vícero, jak v jednom člověku jednom člověka. Prostě jak jich je na generátoru víc jak jeden, tak ten generátor svítí žlutě. Já to vidím, že jich tam je víc, což je pro mě indicie, že tam mám běžet, protože z frenzy chytnu minimálně dva lidi. Medgrid, když nesu survíka na rameni a někdo chytá hity, tak jakmile někoho trefím, tak se ten Wiggle Time prostě zastaví po dobu 4 vteřin. A Iron Maiden otvírám lockery o 50% rychleji, určitě to znáte, pokud hrajete třeba Huntersku nebo Trickstra a tak dále. Za druhý, pokud vleze survík do toho lockeru a vyleze z něj, tak zařve, objeví se lokace a je exposed po dobu 30 vteřin. To znamená, já jsem schopný ho trefit na ránu. Dávajte si bacha, pokud hrajete Legiona, nesmíte být ve Frenzy, jinak samozřejmě Frenzy je special attack, musíte ho trefit basic attackem. No a vzal jsem si dva addony, zkoušel jsem je už minulé, docela to fungovalo, až na konci hry se to úplně podrvalo. Během Frenzy, když voltnu paletu, tak ji hnedka zničím, to znamená tím, že slédnu přes paletu, tak ji zničím. Páč jsem těžká Legion. Legion Pain dělá to, že pokud se někdo sám vymení, aniž by mu někdo k tomu pomohl, tak je broken po dobu 60 vteřin, to znamená, že se nemůže ani nikdo ho nemůže healnout. Hele, vemu si Annotated Blueprint, kdyby náhodou pak na konci zbyl poslední, tak ať vím, že bude Hedge v Killers, jako aby mi ten Heizlik nezdrhnul. Tyjo, Krotus, Pren, Asylum. Ale to není zase tak úplně hrozná mapa. Ta není zase tak špatná, jdem na to. Prošel celou mapu a nic jo? Haló? No proto. Víte, to je Discordance. To je to, když jsou v tom, na tom generátoru minimálně ve dvou. Tak. To je daleko, takže tam nejdu. Jdu si prostě pro ní. Tak. Spíš to přehánět s tím Frenzy, protože Zápek tam furt dělá, i přesto, že je na ment. Tak, on teďkon zjistí, že samozřejmě já mám ten pin. A nebo se schválně nechce vymendit, protože to tuší. Vypadá to, že jo. Takže asi hledá kamarády. To znamená, já to tady našlápnu. Já to tady nakopnu a mám to safe. On teďkon hledá někoho, kdo by ho vymendil asi pravděpodobně. No, nebo tak no. Ale já to taky beru, jako. Ne, dělám adepta, takže pokud si mi chcete s tím pomoct, nemám s tím problém. Měli rád se toho adepta na Legiona zbavím. Jeden byl každopádně nahoře. Uvidíme, jestli tam zůstane, nebo jestli to bude chtít dodělat. Asi to chce dodělat, očividně podle toho zvuku. Balanc, jasné. Vlastně jak šel k té díře. Šel nahoru, jo, nečekal. Musíme ji nadběhnout, mám pocit, že poběží zase nahoru. No jo. Bloody good, let's go. Tak, David to naštěstí pustil. Už máme free kill. Pro mě jednodušší práce. Jak kdyby mě slyšel, řekl si fanouši, zaslouží si toho adepta už konečně, já ti to giftnu. Tak byl někdo tamhle. Jo, tady teď přiletěla vrána. Druhá. Že tu někdo probíhal, tam přilítá další, že tady někdo běží teď na unhooček. No minimálně jeden šel unhook a druhý šel dodělat ten gen nahoru. A jdem k unhooku. Jo, na tom genu nahoře někdo je. Sable někde daleko koukám, že na tom genu nahoře nebyla. To dělá ten gen nahoře, ale je na ment. Doufám, že to nestihne. Ty běžíš taky nahoru, to je dobrý, já tam zrovna kamarádku. Trošku přehnala. Ale stihla to. Tak Sable nám někde, nevím co dělá, ale byla někde daleko. Zatím to vyzerá velice dobré. Že se tam... Ona se zvedla? Haló? A to jsem chtěl jít nejdřív pro ní, no. Má asi...
No, pochybu, že ta Sable tam dorazila, to znamená, že má asi... Ta má asi nějaký unbreakable, pravděpodobně asi bude mít i flip-flop. Protože lezla do palety, no, hle, tam někdo jde. A křídlka. Volkuje. That's not how it works. Tu ani nevyglíš, dělej něco! No, teď už se znova nezvedne, ale blbý je, že jakmile jí budu chtít pověsit. Ona se odhákla, jo, až prču ze mě. Stop! Já se vždycky zaseknu. Tak, holky jsou tam pozvedaný, mají zvedla teda. Nevadí? To je jemná komplikace, stejně tam ty vysely málo. Tak to už je dead, se healujete jo, to děláte velice dobře. Já už jdu. Už běžím k tomu háku, doufám, že tam na mě čekáte. Jaj. No. Aby jsem ještě nedohýlovala tady na konec Sable. Si na ní tady posvítíme. Je to zběžela dál, jo. Já myslím, že tak budeš lupit u té paletky. Mě láká, z nějakého důvodu na mě bliká. Si po šéfu tady tímhle s tím. Když se náhodou vymendí, tak bude broken. Nebude se moc vyhýlovat, tady aspoň uslyším. Je, yeah, ještě free paleta. No, ale Sable to se ti úplně nepovedlo. Stíháš tu paletu, to okno. Tady ne. Tak, Kate se vyhýlovala. Riskneme to, pověsíme ji, stejně máme po levý straně... ten. Killer Shack, takže... by tam teoreticky měl být hatch. Snad ho nenajde dřív. Když to vyjde, tak bychom měli tady ptát hotový. Když to nevyjde, tak to nedá nic dělat. Ale přece nebudeme slagovat, ne? Jo, ona ještě ke všemu může chuku vyset, to dobrý. Šefem lockery, máme na to Iron Maiden, takže v pohodě, tady není, cajk. Tady není basement, ale, hele, ono jde anhubček. Ne, ne, no to tady, tak to vypadá, že to dobře vypadá. Už jenom pověsi, to je to doma, ladies and gentlemen. Každopádně nezapomeňte, že poděkovat panu Davidovi Forskinovi, že mi takhle giftnul pěkně adeptíčka za Legiona. Vezmeme si tady nějaký bloodpoint ještě. A YouTube, přesně, Lukino, přesně. Tak to pak měl hezkýho. Davidovi ještě jednou děkujeme. Balance Ending víme, ano, Unbreakable měla. Ovko, Soulguard, měla Soulguard. Kdybych měl nějaký hex totem, tak by měla protection po zvednutí. A Sable měla ještě Decisive.